So it's very nice to have Bill back today again. And today he's going to talk about a story that happened to him for real. Je hezké mít Billa zpátky a dneska bude vyprávět zase příběh, který se mu skutečně stal. Back in 1990, V roce 1989-90 I had a dream and I woke up and I knew there was somebody that was waiting for me that week. Měl jsem sen a když jsem se probudil, tak jsem věděl, že ten týden na mě někdo čeká. In this dream, I kept hearing this Bible passage. V tomto snu jsem neustále slyšel tento úryvek z Bible, which basically says, beware of how you treat strangers, because it could be an angel in disguise. který ve stručnosti říká, buď si vědom toho, když potkáváš cizince, protože to může být anděl v převleku. So intuitively I knew there was somebody that going to be waiting for me that I had to meet that week. Tak jsem intuitivně věděl, že ten týden na mě někdo čeká, někdo, koho potkám. And that phrase about meeting an angel in disguise kept running through my mind. A ta fráze, že potkám anděla v převleku, neustále běžela mojí myslí. I went into a bookstore and randomly picked up a book from a pile on sale. Šel jsem do knihkupectví a náhodně jsem vybral jednu knihu, která byla zrovna v akci. Opened up this book at random and there was that quote about angels in disguise. A náhodně jsem tu knihu otevřel a tam bylo zrovna tenhle citát o andělech v převleku. Went to a medical appointment and a magazine was there I picked up, opened it up, and there was that quote. A pak jsem měl schůzku u doktora a když jsem tam přišel, tak jsem otevřel časopis a v tom byla úplně ta samá věta. So I knew the divine, that fate was waiting for me to help someone. Tak jsem věděl, že božství nebo osud mi tím říká, že na mě někdo čeká. All that week, I didn't know when it was going to happen or where it was going to happen. Celý týden jsem nevěděl, kdy se to stane, anebo kde se to stane. I was working on my job, and all of a sudden, this voice goes, now, leave. Normálně jsem byl v práci a najednou slyším, jak mi vnitřní hlas říká teď jdi, odejdi. I got up from my desk, told my boss, I'm leaving, and left. Já jsem vstal od stolu a řekl jsem šéfovi, já jdu a šel jsem. Still had a half a day of work to do. I didn't care. I left. I když jsem měl před sebou ještě půl dne, bylo mi to jedno, prostě jsem šel. I knew somebody was waiting. Věděl jsem, že někdo čeká. I drove down the highway heading for my house. Jel jsem po silnici ke svému domu. And there, standing on the side of the road, was a hitchhiker, with a thumb out, right? A na té cestě stál stopař s palcem nahoru. A young man, 22 years old, was waiting by the side of the road for a ride. A byl to 22letý chlapec, který čekal na silnici, že ho někdo vezme. Rain was coming down heavy. He was soaking wet. Byl úplně promočený, protože hodně pršelo. He was dirty. He smelled. His clothes were all wet. Byl špinavý, smrděl a jeho oblečení bylo úplně promočené. I opened the door, said, come on in my truck. Otevřel jsem dveře a řekl jsem, nastup. He sat down. I asked him where he was going. On si sedl a já jsem se ho zeptal, kam jedeš? Said he was on his way to Texas to find his stepfather. A on říkal, no jedu do Texasu, jdu najít svého nevlastního tátu.
And that's about Texas, about 1,800 miles. I don't know how many kilometers, about 1,800 miles from my house. Tak jsem se zasmál Texas, no, to je asi 1800 mil od mého domu. I was only going down the road another 3-4 miles. A já jsem po té silnici měla jet ještě asi jenom 3 nebo 4 míle. I told him, no, sit down. Sit down. We'll go to my house. I'll give you lunch. A já jsem řekl, ne, nasedni, já tě vezmu domů a dáme si oběd. So he starts to tell me this story as we're driving about how he ended up where he was at. A tak jak jedeme, tak on mi začne vyprávět svůj příběh, jak se dostal do toho bodu v životě, ve kterým je. I don't know if in the Czech Republic they have foster children. In America, if you're taken away from your parents, you're not an orphan, but you're a foster child. They give you a adults that take care of you. Já nevím, jestli v České republice máte taky pěstouny, ale v Americe, když dítě nemá rodiče a dostane jinou rodinu, tak je to pěstounská péče. Yeah, we have the same thing. Máme to samé. And they pay these parents some money to take care of the kids. A oni platí rodičům peníze, aby se o to dítě postarali. But only till they turn 18. Ale pouze samozřejmě dokud jim není 18. And once they're 18, they're on their own. A jakmile je vám 18, nebo jakmile jim je 18, tak se musíte o sebe postarat sami. So he left the people that were taking care of him, and he went to find his grandmother. Tak on opustil lidi, kteří se o něj starali a vyrazil se hledat babičku. She lived up on the coast of California by the ocean. A ona žila na pobřeží Kalifornie u oceánu. And he stayed with her until she died, which just happened. A on u ní zůstal, dokud neumřela, což se prostě stalo náhle. He was 22 years old, and now he had no place to stay, no money, no relatives, except for looking for his stepfather. Bylo mu 22, neměl žádné peníze, žádné příbuzné, ale prostě jenom se rozhodl hledat svého nevlastního otce. And he'd been standing there trying to get a ride all day and all night. Nobody picked him up. A on už tam čekal, že ho někdo sveze už celý den, celou noc a nikdo ho vůbec nechtěl vzít. So he was soaking wet. His sleeping bag got wet. He had to throw it away. He had no change of clothes, no baggage. Měl úplně promočené oblečení, spacák, neměl nic na převlečení. Had absolutely nothing but what he was wearing. Neměl vůbec nic jiného, než jenom to, co měl na sobě. So I told him, sit down, relax. We'll go to my house. We'll have lunch and talk. Já jsem mu řekl, sedni si, uvolni se a půjdeme ke mně domů a povídáme si. I knew that this young man had been waiting for me. A já jsem věděl, že tenhle mladý muž čekal na mě. Brought him inside my house. My wife and my daughter look at me. This is dirty, smelly young man coming in. And they look at me like, what? Já jsem ho vzal domů a samozřejmě moje manželka a moje dcera koukali na toho špinavého kluka a říkali si, co to je, Ježíši, kdo to je. We come in the house and I said, here's the shower. Here's some towels. Give me your dirty clothes. We'll take care of them. Go shower first. And there's shampoo and soap. A já jsem mu řekl, tady je sprcha, dej mi svoje oblečení, tady je šampon, mýdlo, jdi se umýt. Tady je ručník. So he got a chance to get out of his wet clothes, get clean, and my wife laundered his clothes. Takže měl šanci se vysprchovat, oblít se a moje žena vzala to jeho oblečení, aby ho vyprala. While I was in the shower, I decided that he needed more stuff. A když byl ve sprše, tak jsem si řekl, že potřebuje víc věcí. So I went through my extra clothing,
jackets, and even my camping gear and put a package of stuff together for him. A tak jsem prošel svoje věci, dal jsem mu nějaký oblečení navíc a taky nějaké moje kempovací vybavení. So when he got out of the shower, I gave him a pair of jeans, I gave him a shirt, a sweater, a jacket, new socks. Tak když vylez ze sprchy, tak jsem mu dal všechno. Dal jsem mu košily, kalhoty, svetr, ponožky. Then I had a backpack for camping that I filled with clothing, food, camping equipment, flashlight, raincoat, all that stuff. A pak jsem mu dal baťoch a tam jsem mu dal všechno. No, oblečení, věci na kempování, jídlo, pláštěnku, všechno. Put a little money in there, put a little food in there. Trošku peněz, trošku jídla. Comes out, I am sit down at my kitchen table with my family. A on vyleze ven a já sedím u stolu v kuchyni se svou rodinou. And he continues to tell me about what happened as he's eating a peanut butter and jelly sandwich with a glass of milk. A on mezi tím, když sedí a dává si sendvič s borákovým máslem a s džemem a s mlíkem, tak vypráví, co se mu stalo. He told me that the night before, rain was coming down, lightning in the sky. A on řekl, že noc předtím, že pršelo, světlo sestupovalo z oblohy. He was giving up on life. Že se chtěl vzdát života. Sad, depressed, angry, lost. Byl naštvaný, smutný, v depresi, ztracený. And everything was going bad for him. Prostě se mu nic nedařilo, všechno bylo v háji. No hope. Neměl žádnou naději. No money, no food. Peníze, jídlo. And he had to throw away his sleeping bag because it got wet. It was made out of a musel zahodit svůj spacák, protože se promočil. So he spent the night in the dark, shaking because it was cold. Tak musel strávit noc, třásl se zimou, protože mu byla třásl se zimou. And then he told me, but not in the exact words, basically saying he thought about ending his life. A pak řekl v podstatě to, že přemýšlel o tom, že by ukončil svůj život. It wasn't worth staying any longer. Že to prostě nestálo za to, aby zůstal dál naživu. But then he had a real life dream. That's what he called it. A real life dream. Ale pak, podle jeho slov, měl takový skutečný živý sen. And in that real life dream, he saw a man who looked exactly as I did, standing there in the kitchen. A v tomhle živém snu viděl člověka, který vypadal úplně stejně jako já, jak stojí v té samé kuchyni. Wearing the exact clothes I was wearing. A měla své úplně ty samé věci, jako jsem měl já. And then he says, and then the guy told me, and I stopped him. A pak mi on říká, a pak mi ten člověk řekl a já jsem ho zastavil v ten okamžik. And I finished his sentence. Dokončil jsem jeho větu. Which was, and the man said, God loves you. A ta věta byla, a ten člověk řekl, Bůh tě miluje. And he broke down in tears. On se rozplakal v ten okamžik. Because in his real life dream, that's exactly what the man had said to him. Protože v tom jeho živém snu to bylo úplně přesně to samé, co mu ten člověk jsem mu řekl v tom snu, a to je, Bůh tě miluje. And then I looked him in the eye and said, a tak jsem se mu potom podíval do očí a řekl jsem, and the man took your hand and handed you something and put it in your hand. A ten člověk vzal tvou ruku a do té ruky ti něco dal.
in your dream, this man handed you something which I'm going to give you now. A v tom snu ti podal ten člověk něco, co ti teďka dám já. His eyes were big. He didn't know what I was going to say. Měl úplně oči navrch hlavy, protože nevěděl, co řeknu. And I went into a kitchen drawer and took out a pack of sugarless gum. It was half gone. And I put it in his hand. A já jsem šel do šuplíku, vzal jsem napůl snědené žvejkačky bez cukru a dal jsem mu je do ruky. Not a cross or religious item or but gum. Žádný kříž, ani žádnou náboženskou relikvii, ale dal jsem mu prostě žvejkačky. And when I put it in his hand and he opened it up, he totally broke down. A když otevřel tu dlaň, podíval se, co jsem mu tam dal, tak se úplně rozložil z toho. He told my daughter and my wife, he says, that's exactly what that man in my dream gave me last night. Exactly. Řekl, to je úplně přesně to, co mi ten člověk minulou noc dal do ruky. Úplně přesně. And I looked at him and I said, now you know it wasn't a dream. Takže teď víš, že to nebyl sen. And he didn't know what to say. A on nevěděl, co říct na to. So I just told him again, God loves you. Tak jsem mu prostě jenom zopakoval, Bůh tě miluje. Fed the man. I took him back to the highway, gave money, food, clothing, everything, and set him on his way. No a já jsem ho potom sebral, naložil jsem ho do auta, vzal jsem ho zpátky na silnici, vybavenýho plně s jídlem, s penězma a poslal jsem ho na jeho cestu dál. And it's been over 45 years, and I still pray for that man every time I think about him, which is often. A je to 45 let už a stejně, i když si na něj vzpomenu, tak se za něj pomodlím. 45 years ago, he was 22 years old. Před 45 lety mu bylo 22. Which makes him 67 years old today. Takže mu dneska 67. And all that time I've been sending him love. A celou tu dobu jsem mu posílal lásku. Whether he remembers me or not, it's not important. To, jestli si mě pamatuje nebo ne, to není podstatný. But he remembers this. God loves him. Ale pamatuje si to, že ho Bůh miluje. I knew that I had to help him. Já jsem věděl, že mu musím pomoct. And when you hear that inner voice, you have to respond. A když slyšíte ten vnitřní hlas, tak na ně musíte reagovat. So I did listen, and I helped him the best I could. And then the phrase, there goes an angel in disguise. You know, strangers could be an angel. Maybe I was the angel helping him. Who knows? Možná jsem byl já ten anděl, který mu pomohl. But he didn't take his life. Nezabil se. He left with hope. Odešel s nadějí. And he'll never forget the goodness of God when he needs it. A nikdy nezapomene Boží dobrotu, když je to zrovna potřeba, když to potřebuje. And so that's kind of the story of life. When you hear that voice inside saying, go serve, go do. A to je to, když slyšíte ten vnitřní hlas, tak ho následujte a jděte a udělejte nějakou službu. Prostě čiňte, konejte. That's your job, just to love. Don't ask questions. To je vaše práce. Prostě jenom milujte a neptejte se na nic. Thank you for listening to my story. Thank you very much. That was a nice one, Bill. Díky, Bille. God bless. God bless.